Tak začni. Jak začít? Nemůžu to začít, já nevím, co chcete. No ne, tak tady se mně, co se tu děje, takové věci. Takhle, já jsem nevěděl, že všechno bylo. No. Chlapci, vy se mě líbíte, vy máte něco za lubem. No, chystáme velkou akci s Hromy blesky. A to jako se bedí co? No, budou lítat jiskry, bude se řezat. To bude nějaký ohňostroj nebo? No, ohňostroj ne, to budou krtci, ty přijdou a rozřežou boiler a bude dobře, ale chápu, že vodníkovi jiskry vadí, takže oheň a voda to nejde k sobě. Moc ne. Jak se ti tady líbí, vodníčku? Mně se tady líbí do té doby, než mě tady budete prskat takový skrama. No, tak jsi tady doma, viď, na Boleveckých rybníkách. Jako, jak tady budete prskat skrama, to daleko nedojdete. Já tady mám všude zásobníky vody, jsou tady kolem rybníky. A to jsou studený jiskry, to zhasne a bude to padat na dlažbu, tam jsou, to je zajištěný, no. Přijdou básníci, přijdou sochaři. Hele to, umělecký. Alternativa bude, bouchací šrouby na elektrickou kosu zahrajou. Na elektrickou co? Na elektrickou kosu. Elektrickou kosu? Já znám klasickou kosu, no, kterou... Smrtka musí postupovat. No. My mocnosti jako smrtka, my vodníci, my musíme držet pohromadě basu, jak se říká. Ale s kosou, jsem přeborník, ale ještě občas jako takhle s ní dovedu trochu jako s kosou, to jo. Zkrátka. Ale elektrickou ne, já mám kosu a ta má pohon na 2 ruce. Tak mám křovinořez a to taky musím držet v ruce, taky sama nechci. Si představ něco jako křovinořez místo té čepele. No, a zkrátka bude party. Tak to jo, takže takhle bude party, jo? Takhle bude party, ano, takhle bude party. To bude veselo. Tak a stačí. To je muzika. Zkoukneme to. Tohle je muzika.